Jeď! A co udělal? Co udělal teď? Takový rozmach těho za ním. Kdyby chtěl tyhle zabít. No, ale tak vidí to. Tak je teďka... Hezky. Halo, dělej. Hezky. Super. Ty vole. Ne, tak oni koukali oba dva takhle na ten míček. No, to musím rozhodnout. Jo, prdele. Hezky. Píškáš to nahovno, ty kretén. Napravo je chyby tady. Tamhle ten napravo je chyby tady. Hezky. Jak mohli být nějaký podavači balonku? Aby se tím nestrácel čas. Nebo prostě by museli zastavovat čas. A je ťátko.
Mě by rádi ty typu měl míček asi ne. Projte. Hezky, Michale. Pěkný. Nehraj, Miko, no! To vím, ve. Ty ve, čekaj na to až. Na bránu, už
dělal chybu. Ty vole. Ty vole. Zrychli s tím pískáním, my moc času nemáme.